páčku externí. Tak kdo se těší na dnešní etapu? To bude slunce. Etapa zalitá slunce. Hezky zden do. Jelé, běž nastupovat etapu. Nazdar, tady se hlásí z dnešní etapy já. Co na to říkáš, Dendo? Jako to je velká pecka, viď? Velká pecka. Dal bych si jednu na rameno, ale to jim to vypadne. Bude to dobrý, protože už vidím, jak to tam a ještě tady, ještě vám tady hoří tady ta plynovka, tak? Ne, to už. Tady ta. Jo, já vím. Tak pozor. Co to říkáš, Tome? Je to dobrý? Jo. Když to neuděláte po druhý. Já na to říkám, že to je docela dobrý. Jo, sorry. Ale zase to vypadá takový jak trošku zastaralý. Jako patinu, patinu to má. Zdendo, co se stalo? Píchnul jsem. A co jsi píchnul? Ukáž, co jsi píchnul. Tušičku. Je, tady není kolečko. No, podívej se, malej hajzl. Hajzl jeden. No super. Sklo? Máme šikovný kluky, takže to okamžitě vyměňujou. Odsejpá to, jede to jak po drátech, kluci, ale to je Tour de France hadr prostě. Je to tam, dobrý, dáváme. Co? Jaká byla dnešní etapa? Dnešní etapa byla málo pršelo. Nejlepší, ale krátká. Prosím tě, kolik jsme najeli, Zdendo? 50 km, 950 metrů. Hezká práce. Co na to, Peťa? Ředitel městské policie Pardubice. Příště vás vemu někdy víc. Víš, jsem si na to sedl. Ne, zklamal mě. Městská policie v Pardubicích, teda musím říct palec nahoru. Protože mě nevzal přes moje rodiště. Nevzal mě přes moje rodiště, zklamal. Tak se ale začali sklážit. Ze začátku byla hodně marná městská. No jako... Ještě, ale pak na konci když zastavila hlavní křížku. Po určitých výtkách to prošlo jako dobře. To bylo... A já slibuju příště, že večer... Až se tady sejdeme v Pardubicích, tak žádný chlastání bude v Smicový kvartet. Ano, děkujeme. Ano, šéf filharmonického orchestru Pardubice. Ano. Něco na zkrátku. Ano. Ano. Vol to normálně za kolem. Urval to normálně. Vyhlas na nohách a změním si svý jméno, až
Šumanov chce mít celou rozkrahem, tak se vrátí ve svý rovný kolore. Od výzva míří letek kudovnokem.